Zdravím všechny diváky a divačky u nového videa na mém kanále. Vítám vás u dalšího dílu série Úspěchy a neřesti našich panovníků, kde se dozvíte i to, co vám dějepisy běžně neřeknou. V historii našich dějin těžko najdete tragičtější osud, než kterého se dočkal kníže Jaromír. Panovník jako vyšitý z nějakého tragického Shakespeareova dramatu. Panovník, který velmi trpěl, o hodně přišel a nakonec i tragicky skonal. Na dnešní video si připravte pár kapesníčků, protože tak smutný příběh by nevymyslel ani filmový režisér s depresemi. Jaromír byl jeden ze tří synů Boleslava II. Když byl ještě jinoch, prý se mu stala zajímavá příhoda. Během lovu byl přepaden vršovci. Ti ho svlékli do naha a skákali přes něj na koních. Nakonec však jeden ze služebníků přivolal pomoc a Jaromíra osvobodili. Chudák však netušil, co ho v budoucnu ještě čeká. Když se jeho starší bratr, Bolek číslo 3, ujal trůnu, ze strachu o svou vládu Jaromíra zajal a dal vykastrovat, aby neměl potomky. Tehdy to probíhalo velmi bolestivým způsobem. Vzali ostrý kámen, nejlépe zaživa, a najednou prásk. Ustřelím mu koule. No, myslím si, že to nemá cenu dál komentovat. Každopádně po tomto hanebném činu Jaromír s matkou a bráchou utekli do Bavorska, které bylo věrným spojencem jejich otce Boleslava II. Jaromír se dočkal příležitosti usednout na trůn roku 1003, kdy Boleslav III. Skončil v německém vězení a tehdejší vládce Vladivoj zemřel. Jenže pomalu ani nepřijel do Čech a už musel znovu utéct. Boleslava totiž pustili z vězení a spojil se s dalším Boleslavem z Polska, Chrabrým. Avšak se dočkal trůnu již o rok později, kdy byl z Čech vyhnán Boleslav Chrabrý a Němci dosazen právě on. Přijal Čechy v léno, což už bude taková tradice, a Němce plně podporoval. Přestože nestál o žádné konflikty a snažil se vše řešit mírem, tak moc za své vlády toho neudělal. Dobyl pár malých území a spíše sloužil jako taková německá loutka. Avšak byl znovu sesazen, tentokrát bráchou Oldřichem. A tak utekl nejprve do Polska a poté do Německa. Avšak tam ho uvěznili na dlouhých 21 let. Pokračování příště. Nebo vlastně teď, a ten příběh máme celý. Po hodně dlouhé době se však Oldřich znelíbil Němcům za kujme pikle, kujme pikle. A Jaromír byl po dlouhých letech propuštěn a znovu usedl na trůn. Avšak Oldřich se záhy vrátil a Jaromíra dal oslepit a uvěznit. Po smrti Oldřicha již starý, unavený, bez zraku handicapovaný Jaromír mohl opět nastoupit na trůn. Jenže věděl, že mu trůn nikdy nepřinesl štěstí v životě, jen vždy velké problémy. Dobrovolně se ho tedy vzdal a za něj tedy vládl Oldřichův syn Břetislav. Slepý stařec si tedy myslel, že už si může konečně oddechnout. Bohužel ale ne. O rok později, v noci, když byl na záchodě, vzadu na něj čekal vrah. Ten vzal oštěp a ze spodu během vykonávání potřeby ho probodl až do břicha. S velkou pravděpodobností to byl vrah z rodu vršovců. Když jsem tohle video točil, říkal jsem si, jestli nám život opravdu neřídí někdo tam nahoře a nevymýšlí, jaký bude náš osud. A zrovna knížeti Jaromírovi byl darován ten nejhorší, který kdy kdo mohl dostat. Odpočívej v pokoji, nešťastný mučedníku.